Vítám vás u dalšího videa a dneska jsem tu. Battle Andrews. A jdeme natáčet. GTA San Andreas a Stanty. Jo. Lomeno R. Já to samozřejmě nebudem natáčet. Jo, to rovnou pro těba. Jo, a můžete se těšit, v pátek budeme natáčet z Minecraftu a musíme přistát na tuhle ceduli, jak jste pochopili možná už. Já zkusím to urobit taky. Kdyby se povedl. Dělej ten stand, kurva. A chtěli jsi, nevím jestli jste, já nevím fakt, jestli jsem to říkal, ale těště se v pátek bude Minecraft, oficiální video z Minecraftu. A já se teda těším, nevím jak Matuš bude taky natáčet, že jo? Mhm. Těší se Matuši, jak budem dát? No, to se hej. Budeme na Matušova serveru, budeme natáčet Skywars a Bedwars. Ne, já jsem to přeletěl, těsně. A ještě, já vám Lukáš vám napíše server do popisku. Luk. A je to samozřejmě na 1.8. Jsem nastavil ten server na 1.8 a... Je to pro 12 hráčů, takže iba to, Kaťmo. Já jsem tam přistal. Co? Já tam přistávám starý ty střechy. Ne! Já jsem ji preletěl. On se dotkl kolesom ty střechy. Iba jedenkrát. Vlastně iba jsem se odpínkol trošku. No tak to dělej ale se mnou ten stand. Neodpínkol jsem se jako. Ale prostě, len jsem tam trošku šuchl. Len jsem tam trošku šuchl. A chceš ještě něco říct do videa? Ne. Má to vždycky taková... A ještě něco. Znovu povím něco. Že na serveru mám Bedwars, takže na serveru budeme natáčet Bedwars na mojom a na nějakou jinou server natáčeme Skywars. No ale, takže 5 minut Bedwars a 5 minut Skywars. 5 minut? No, teď můžu natáčet... Každá mapa má 10 minut alebo 30. Půl hodinku. Vole, já ti seru, já jedu v sobotu na dovolenou. Hodinku ti nebudu natáčet, to můžeš natáčet, jak si chceš livestream, ale bez mě. Chtěli jsme původně točit Trackmaniu, ale to... Původně jsme ji už točili, ale nějak se mi nepovedla obrazovka a... To, co jsem urobil, já jsem se otočil na tom také špičky, víš, predu. Já jsem se tak otočil, to keby si viděl na tom videjku. Tak, já nevím. Keby jsi natáčal to, tak to by si uviděl. Jinak já mám opravdu krásný skin. Já taky. Taková stará baba. Hej. Jsi sportom. Já tu robím jeden stan. No já nemám tady motorku. Bam! Já tady nemám motorku. Tak... Jo, dal jsem ho. Co v tom dome? Jinak prosím nehejtujte nás, že se opičíme po Asimisterovi a budou i starty číslo 2, ale to až budu. Ve Slovensku, možná bude i challenge s Matušem, jestli se potkáme. Platí to, když například? Nevím, platí to, když skočím z budovy. Plus. Když skočíš z budovy? Jo, platí, že to je tvoj snad. Jaj, já už jsem to dal, ale A já jsem to těž dal. Já to ale budu dělat ještě, abych... Já mám jeden stand. Jaký? Ty ho chceš vědět? Luka. Fakt, to je ťažký. Tak to se odpinkneš do boku a urobíš tam to taký pozabrázný, jak se robíš. Jaj. Tam se musíš odpinknout. A ještě mám jeden stan. Okay. Vidíš ma? Kde jsi? Tu. Bravo. No, no, no.
Tak pojdeš rovno a doskočíš na nemocnicu. Já je to vlastně. Ne na nemocnicu, ale na ten, jak se volá? Já i na tu. Spirálu, jak se to volá? Ta cedule. No. Nevím, jestli dám, ale... A víte, co je štěstí? Já už jsem to... Ne! Víte, co je štěstí? Že já jsem ve standu o trošičku lepší než Matuš. A... Takže já budu jména Selassie. Jména Selassie. A já budu asi majster. Oh. Já budem asi mister. Takže asi mister znamená asi, co majster. To bude Lukáš. Ne, jenom by ti pod video napisal, ty čuko. Abych se fakt nasmál, hej. Ale ne, já nejsem asi mister, ty jsi asi mister, já jsem jména Selassie. Já se jmenuji Stroger. Já to natáčím už. A 6 minut. A to natáčím bez reptru. Bata, paka. Takže mě počuju? Počuju. Já jsem to přistal. Já jsem nervózně se to odpinkl hore. Ale já to budem robit s tebou. OK? Já to budem robit s tebou. Svět od kolesa. Já bych si to viděl, joj, bys mě uvoril. Já ti věrem. A, dobré. Toj, Freddy. Vy věříš. Kolko netlačíš? 7 minut asi. 7. Jinak dávám do popisku ještě video z toho, jak jsem točil Iron Chnut, to prase, který zabíjí vlky. Je to, a bude i možná i druhý díl, a nevím jestli, není to multiplayer, a možná bude i druhý díl s mým brachrou, až přejdu zase. Brachrou. No tak brachou. Brachrou. To kdy počítáš na videu. A do prdele, more. 100 000. Dělejte se to. Ne. To hajzlu. Já ten co tam dám. Já taky. Ty jsi mě viděl? Jo. Yeah. Vole, co jsem udělal? Já jsem přistal... Já skoro na nemocnicu. Já jsem přistal toho. U Tindy takový, jak prodávají to jídlo. Jaj. This is Sparta! Možná bude ještě dneska jedno videjko. Asi ne. Asi jo, ale na Matuš Ondruš kanál. Ne. Se bojíš natáčet, viď? No, velakrát už jsem je natáčel, no. To je pravda, že jsem toho nenatáčel. To se ospravedlňuje. A koliko natáčáš? Už 10 minut, že? No, 8. No, tak já bych zase to ukončil za chvíli, za minutku. Proč nemluvíš? Já? Nevím. Určitě dávajte lajky a odbery. A tak dávaj. Dávajte aj mi odbery. Tiež. Ja súvisím so Strogerom. This is Sparta, this is Sparta. Sparta! Inak budeme točiť i z čeho, Matuši? Dragmany? Alebo Bravhalo, jak sa to volá? Jak sa to... No. Tak jo, už natáčíme 9 minut 38, 39 a já bych to už pro dnešní videjko ukončil. Mějte se krásně, užijte si prázdniny a... Pěkný den a čus, dávajte odbery a lajky. Čusák.